Strana 59, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte úkoly dle zadání. Pustíme se do úkolu A. Vypočítejte obvod a obsah mnoho úhelníků. Obvod čtverce ve čtvercové síti je 1,2 decimetru. No, takže já znám obvod toho čtverce, ale pozor, to je v desetinách desetinné číslo. No. Takže já když potřebuju vypočítat obvod celého toho mnohoúhelníku, já bych si potřeboval vypočítat alespoň tu stranu toho čtverce. Takže úkol A obvod čtverce rovná se 4 A. No, ale tam dosadit desetinné číslo. S tím musím něco udělat. 1,2 desetiny decimetru rovná se převést to na centimetry, to by bylo fajn. Jak to je mezi nimi? 1 decimetr rovná se 10 centimetrů. Takže centimetry, ty jsou menší, je jich desetkrát víc. Takže já, když to chci převádět, tak musím násobit deseti. A když násobím deseti desetiné číslo, tak pohybují desetinou číslo, desetinou čárkou o jedno desetinné místo doprava. Takže 1,2 desetiny decimetru rovná se 12 cm, Asi s tím už se počítat dá. 12 cm rovná se 4 krát a z toho, jak pak vypočítáme to a když celý ten obvod, Rozdělíme na čtyři stejné části a se rovná 3 cm. Takže já vím, že tady ta strana je 3 cm, ale i tahle. No a teď musím se podívat, kolik těch stran vlastně tady je. Tak já to sečtu. Tady jich je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže tady i na druhé straně jich je 8, 2, 4, 6, 8, ano. A teďka dolů, tady jsou 4, a teďka ještě, tady jsou dvě a tady jsou ještě dvě. tak to sečtu 2, 4, 6, a ještě tady 8. Mhm. Tak.

Centimetru. Tak to máme ten obvod. Teďka ten obsah. Hm. Obsah. Hm, musím vypočítat nejdříve toho jednoho čtverce. Takže obsah čtverce rovná se A krát A. A to my známe. To jsou 3 cm krát 3 cm. Takže Obsah toho malého čtverečku je 9 cm čtverečných, a s tím se už něco dá dělat, protože ten celý obsah rovná se kolikrát ten čtvereček. Tak já si to tady trošku smažu, abych si tady mohl na to podívat. Tak, já si to rozdělím tady. Takže 8x2 to je 16 čtverečků, a tady jsou čtyři...

216 cm čtverečných, tak co, co jsme vypočítali. Obvod 84 cm, obsah 216 cm čtverečných. Podíváme se na řešení. Jo, ty se s tím teda počítali daleko víc. To my jsme to udělali tady, ten, ten obvod trošku šikovnějc. Ale výsledky stejné, no a co? Vy se pustíte do toho B. -čka přerušíte si video, přečtete si zadání úlohy B, no a za chvíli si porovnáme řešení. Máme hotovo. Tak, vy jste určitě přišli na to, že tady se začínalo z obvodu, ale tady je obsah. Čili vy jste začínali z obsahu, tak se podíváme přímo na to řešení. Takže obsah, víme, že je s, rovná se a krát a u toho čtverce, takže co je 36, které číslo samo sebou, když vynásobíme, dostanu 36,6. No a tím jste získali stranu a už jste dopočítali obvod a potom i obsah. Takže obvod vám vyšel 168 mm a obsah 864 mm čtverečných. Tak já si myslím, že tyhle úlohy byly velice zajímavé.